Tak Matěj, výhra 2-1 nad Litvínovem, jak bys ten zápas hodnotil? Těžký zápas, důležitý první gol pro nás, pak se nám hrálo dobře a ubojovali jsme to až do konce, takže důležitý 3 body. V čem byl Litvínov nebezpečný? Tak oni mají hodně silný útok, takže když se jim nějaká šance dá, tak oni umí využít. My jsme jim moc nedali naštěstí a tím z toho plynulo, že jsme vyhráli. Jak moc tě mrzelo, že si v poslední minutě přišel o to čisté konto? Tak ono to zamrzí, ale já myslím, že se musíme hlavně dívat na ty 3 body a to mě těší nejvíc vlastně z vítězství. Horší, kdyby jsme prohráli, že jo. Co ty nervy v závěru, když se Litvínov hodně dlouho držel v útočném pásmu? Tak oni jsou silní v útoku, jak jsem říkal, a bojují do poslední minuty, do poslední sekundy, což se ukázalo a naštěstí jsme to tam uplácali a dovedli to do konce. Dokázal bys nějak porovnat ten loňský Litvínov a letošní Litvínov? Těžko říct, oni mají útok říkám furt silný, golmana mají taky výbornýho a možná trošku strádají v obraně, že tam dělají trošku víc chyb, ale ono se to těžko, tam to rozhoduje forma a letos bohužel jim to nejde. No. Díky, ať se daří. Díky.